Tak ten začátek byl těžký, všechny mančafty do toho vlítly a snažili se jít na 100% a ty zápasy jsou vyrovnané. Dneska jsme sice dali 6 gólů, 6-0, ale všechny ty zápasy jsou tak natěsno a vybojované. Bojuje se o každý puk a jsme rádi, že jsme se teďka zvedli, že jsme udělali šňůru, že jsme vyhráli a že jsme trošičku odskočili. No.